Na 80 lidí se v sobotu 7. ledna vydalo na 8. ročník hromadného výšlapu k poutnímu místu ke kapli Maria Rast am Stein. Tradiční výstup odstartoval po 10. hodině před Vyšebrodským informačním centrem. Početný průvod se vydal malebnou přírodou po křížové cestě, kde najdete 14 zastavení až k vrcholu poutního místa. Oblíbené turistické akci přály jarní teploty a příjemná atmosféra novoročního setkání nejen účastníků z vyššího Brodu. Jezdí sem spousta přespolních, jezdí sem taková partička z Prahy, jezdí sem partičky z Krumlova a z Budějovic a pak samozřejmě přátelé našich občanů tady místních, kteří chodí pravidelně na všechny výšlapy, nejenom na ten novoroční, tak ty většinou natáhnou svoje kamarády, protože tohle místo má opravdu svoji atmosféru a ten novoroční výšlap je vlastně jako první pěší výlet, který si po novém roce po době toho lenošení a přejídání se můžeme udělat a užít si i jako té přátelské atmosféry a popovídání si. Na každé kdo vystoupal na vrchol, čekalo chutné občerstvení, chleba se sádlem, se škvarky, cukroví nebo opékání špekáčků. Odměnou byly i krásné výhledy do okolní krajiny Vyšebrodska. Vyšebrod je nádherné, příroda je krásná, jižní Čechy taky, protože jinak já pocházím z Moravy, ale je to tady nádherný, no Maria Rast, co se budeme povídat, ne, to je nádhera úplně sama. A že jsem šla, no tak mezi lidi hlavně, že potřebuji taky chodit a výšlap je zdravé a za druhý prostě člověk si popovídá a je to takhle mezi lidmi, má to tak být. Moje cesta nebyla duchovního směru, spíš opravdu jenom nějaký pohyb po obžerství vánočním. Byli jsme na chvostu skupiny, takže opravdu to bylo volný tempo. Počasí super, chodíme se vlastně každý rok, aj mimo tohto termínu vlastně chodíme taká partia lidí a užíváme si to. Místo, které je opředené řadou legend a pověstí, láká celoročně k výšlapům stovky turistů, kteří se mohou zapsat do návštěvnické knihy. Při letošní novoroční akci byla udělena cena nejvytrvalejšímu dobyvateli vrcholu. Stal se jim Marek Pavelec, který v roce 2022 měl na svém kontě nejvíce výšlapů v roce. Tak já tady bydlím přímo pod kopcem, takže to tam máme jakoby krátkou vzdálenost. Těch výstupů bylo 570 a co mě k tomu motivovalo, chodím sem 10 let, takže spíš to bylo taková schoda náhod, že někdy na konci ledna minulého roku jsem zjistil, že tady někdo píše, že tady ta knížka je. Já jsem dřív chodil na kleť, ale 10 let už v to chodím sem, tak jsem se začal psát, no. Tak jako abych viděl vůbec, kolikrát sem jdu. No. V jakém ročním období máte Maria Rast nejraději? Popravdě skoro, když je nejhorší to počasí. Když jsem jdu třeba v 10, 11 do večer, je chumelenice, minus 15, tak mi to přijde, že tady je úplně nejlíp. Poutní areál je zanesen v mapě tajemných míst Šumavy a vyznačuje se nadprůměrnou energií. Odedávna místo vyhledávali poutníci a cíl své cesty tu dodnes nachází věřící z české i německé strany Šumavy. Letošní akce se konala ve spolupráci s místní akční skupinou Rozkvět, která se zapojuje s dalšími regiony v Čechách do projektu Cisterciácké klášterní krajiny. Klid a chvíle rozjímání si mohli příchozí dopřát v obrazové galerii a také v kapli, kde se sloužila tradiční mše svatá. Obyvatelé Vyššího Brodu se dramatického zdražování vodného a stočného bát nemusí. Ačkoliv společnost ČEVAK cenu za vodu v novém roce plánovala navýšit zhruba o 16 korun za metr krychlový z 88 korun 70 haléřů z DPH na téměř 105 korun, zastupitelstvo města návrh vodohospodářů nepřijalo. Takže jsme přišli v jednání s firmou ČEVAK, která velice vstřícně s náma zasedla k té kalkulaci. Povedlo se nám tam, co nám umožňuje smlouva, nějakým způsobem doladit ceny energií, které mají vycházet z předchozích let a podobně. A podařilo se nám domluvit snížení toho navýšení, které mělo oproti roku 2022 být o 30%, což si myslím, že je docela úspěch. Pokud jsem se dozvěděl, tak jsme byli jedni z mála, kteří nějakým způsobem s naším provozovatelem vodovodu a kanalizací vstoupili vůbec k jednání. Vedení města tak cenu vodného a stočného snížilo oproti původnímu návrhu na 99 korun a 80 haléřů, přičemž 90% pitné vody pochází z městských vrtů. V budoucnu by to mělo být až 100%. V řadě měst v novém roce podražily i další náklady na každodenní provoz, včetně dodávek tepla. I v tomto případě Vyšebrodští ušetří. Zdroje vytápění některých objektů ve městě budou řešit tepelná čerpadla.
zkusíme navrhnout na zdrojích tepla, které nám to umožní, udělat tepelná čerpadla, ale tepelná čerpadla principu země-voda, to znamená vrty, ale to nám umožňuje jenom na některých objektech, to znamená, můžeme tohle udělat na bývalé české škole, můžeme tohle udělat u domu s pečovatelskou službou a můžeme se pokusit tohle udělat u naší mateřské školy. Princip vytápění, který je pro panelové domy, nám tohle využití neumožňuje. Opatření proti rostoucím cenám energií je na Vyšebrodské radnici aktuálně jedno z nejdiskutovanějších témat. Naše současné vedení má snahu, aby jsme ten dopad energií, který na nás díky tomu, co se tady v Evropě a co si budeme nalhávat celosvětově na nás dopadá, tak aby ten dopad na naše občany tady byl co nejmenší. Nepovede se nám to úplně eliminovat, ale uděláme všechno proto, aby naši spoluobčané tady, co bydlí v obecních bytech nebo v těch bytech, které jsou napojené na veřejný zdroj tepla anebo naše veřejné budovy, aby jsme to energeticky zvládli, hlavně finančně, aby jsme to zvládli. Takže téhle té otázce se hodně věnujeme. Pohádku o chaloupce z Perníku zahrálo vyšebrodským dětem a jejich rodičům divadlo Kapsa z Andělské hory v úterý 17. ledna. Klasická pohádka o tom, že i ten nejsladší perníček může někdy pořádně zhořknout, je jedním z nejznámějších příběhů, jenž vyprávějí rodiče svým dětem už celá staletí. Roky osvědčený příběh pobaví i současné děti, tentokrát v muzikálové verzi s veselými písničkami. Pojďme s námi do pohádky, projdeme se pamětí, do pohádky projdeme vrátky, vrátíme se v závětí. Když se podíváte kousek za mě, tak už vidíte kousek perníkové chaloupky a je to tentokrát trošku jiná forma, protože jsme pohádka ve verších. Ať se děti už trošku vzdělávají trošku v něčem jiným, takže to bude sice o chaloupce z Perníku, ale bude to ve verších celá pohádka. Držíte se věrně literární předlohy? No, kdybychom se měli držet opravdu věrně, tak to není pro děti. Ale je to několik vlastně verzí a my jsme ji udělali trošičku po svém, ale opravdu držíme se, zlo je nakonec potrestáno, tak jak má být. O tom, že pohádky jsou ve Vyšším Brodě velmi oblíbené, svědčí i velká návštěvnost divadelních představení. Že zhruba asi každý měsíc zde ve Vyšším Brodě pořádáme pohádky pro děti. Kromě prázdnin, kdy vlastně děti jsou na dovolených, tak máme pásmo podzimní i zimní a navštěvovanost je zhruba tak okolo 50 až 100 dětí i z rodiči. Ukrajina, spojnice mezi Ruskem a Evropskou unií je název přednášky, kterou mohli zájemci navštívit ve Vyšebrodském klubu pod kinem. Zasvěceným průvodcem besedy o ukrajinské historii i současnosti byl významný český historik Libor Svoboda, specializující se na dějiny východní Evropy. Přednáška připomněla klíčové mezníky ukrajinské historie a vyvrátila řadu mýtů, které kolem této země stále existují. Je taková tendence hodně spojovat Ukrajinu vyloženě s Ruskem, což je celkem logický. Takže lidi potom mají dost tendenci bohužel věřit i té ruské propagandě ve stylu Krym byl vždycky ruský a Ukrajina byla vždycky ruská, tak to právě nebylo. Přednášející Libor Svoboda v úvodu přiblížil historické vazby Poláků k Ukrajině a představil významný polský kulturní a politický vliv. Část přednášky byla věnována událostem v zemi po roce 1989. Rezonovala témata hladomoru, výbuchu Černobylu, oranžové revoluce, ruské anexe Krymu a napadení Ukrajiny Ruskem. Historik Libor Svoboda naznačil i možné scénáře, jakým směrem se může Ukrajina dál ubírat. Jakýkoliv mír za současné situace je odložení problému. Myslím si, že pokud by teď došlo k nějakému, nebo Ukrajina by byla donucena k nějakému míru tohoto typu, že nechá kus území, tak na typu do 7 let, tu máme další konflikt. A opět to bude to samé, zase ve stylu, my máme nárok, mluvím v Rokozovsku, a my chceme, a my jsme velmoc, a my jsme impérium, a nám se
je to taková ta něco mezi ublíženectvím a mezi takovým tím vykřikováním a bytí se v prsou. Libor Svoboda se dlouhodobě věnuje problematice vývoje a ekonomiky bývalého Sovětského svazu. Na toto téma publikoval celou řadu článků a vědeckých studií.